Když koukneš, jaká to je vejška, tyhle, tamhle. To je ta nová sekce? Tak jeď. No, tak nahoru a musíte skočit. Tohle je horší. Skočit nebo spíš dolů. Tohle je horší, ale jako převodník ukáž. Jo, no, tady. Vezmeš ho. No. Vezmeš ho. Ne, uvědom si, že bych průhyb. Průhyb, no. Tohle asi ne. Tohle je blbost za mě. Já to nedám. To tam taky něco? Na hovno? Aha. Kaž. No, to je taky taková blbá hrana. Protože to starý, to co bylo. A keď. Tak nic. Tamto jsem moc váhal, až mi to pře, až jsem se přeto. Až jsem se převáhal. Tak jsem váhal, až jsem se převáhal. Ale na poprvé jsem si říkal, že bych to dal. Ale to je právě ono. Já hlavně musím jet za tebou, než musím je ujet, abych věděl, kudy mám je. Abych to tam někde neto. Jako vím, že asi to bylo doleva, ale... A já myslím, že vy jako hobíci přesto ani nepojedete. Thank you.
Tohle je hovno oproti tomu. Tohle není tak prudký. Kurva. Teď si mě to tam pořádně zapíchnu. No, jako vem si, že to je těžká tohle pasáž. To mě tu kompresi a všecko vyrovnalo. Tam by mě to koplo a už bych letěl. Už je konec, ne? Ne? Tady jsem vzal převodník teďka. Přes ten kořen. Nebo spíš tu ochranu teda na převodníku. Jeď, jeď, jeď! No, já už jsem neměl rychlost. Aha. No a tady bych jel dolů. Ale je fakt, že to...